Dámy a pánové, naším prvním hostem je pan Miroslav Hanuš. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Miroslav Hanušk, autor krásné filozofické věty Humor je snad jediný způsob, jak vůbec přežít život. Ano, to je moje filozofie. Ano, je krásný. Život není vždycky jednoduchý. Vy jste o tom nedávno napsal krásné představení, zrežíroval a zahrál si v něm, to dělají jenom dva lidi na světě, Woody Allen a Miroslav Hanuš. A já tady mám malou ukázku z toho představení. Jo. Jo, doufám. Uvidíme. Podle mě to tu celé řídí nějaký magor. Ne, to nemluvil o tom režisérovi. No právě, že mluvil. Vždycky, když přijde na řadu tahle replika, tak se všichni kolegové na mě smějou. Protože jsem to režíroval, napsal a hraju v tom, že jo? Takže to celé řídí nějaký magor. Takhle to tam máte zorganizované, jo? Takhle, no. A co vás to napadlo, Mikyho Volka? Říkal jste si, kdo měl takový těžký život? Ne, já jsem Miky Volka jednou v životě viděl a zůstal mi z toho zážitek nezapomenutelný v Lucerně. To bylo na nějakým plese, já jsem byl vymetač plesu, jo? Vymetač plesu na Gimplu. Proč? Proč? Proč jsem rád tančil. Jo, tak to mládí je možný trávit hůř. No, ale... Já mám rád smoking, třeba v tom já rád chodím a rád tancuju. Jo, jo. A tehdy jsem byl vymetač a vždycky v naší generaci to známe, že do půlnoci hrál velký taneční orchestr a po půlnoci byl nějaký big beat a hrál tam klasik rock and roll band tenkrát a měl hosta Mikyho Volka, který já jsem neznal. A nebo jméno jsem znal a nikdy jsem ho jako nezažil, že jo. A tam se vyvalila černá koule, on byl v té době už strašně tlustý, ale byl v kůži a s černýma brejlema. A vypadalo to, že spíš kolabuje ta koule, než co jinýho. A najednou mě začali hrát a on vysolil takový tři pecky, takový ty základní střátury, Frody si myslím, že zpíval taky. A já jsem úplně na to čuměl, co to je, kdo to je, teď... To bylo, jak když Elvis Presley se praštil a omdleli, Amerika omdlela, tak Elvis to udělal v Americe a Mikyho Volka v Lucerně, tam taky ty holky leží na zemi. A já jsem na ně koukal a po těch třech písničkách úplně zhasnul a zase se ta koule odkulila. A já jsem si roky říkal, co tohle to bylo. To mě zajímalo, jaký měl tenhle ten člověk osud, protože já jsem milovník rock'n'rollu navíc a ten rozpor toho těžkého osudu, toho chlapíka, s tím, že rozdával tu radost, jako tímhletím, touhletou muzikou, která je jednoznačně veselá, jo. Mě tak jako zaujal, až jsem jednoho dne, když jsem viděl film, který natočil Igor Chaun, kde je hodně o něm napsal, se o něm hodně říká, tak jsem si řekl, že z toho zkusím udělat hru na téma stojí za to se úplně zničit chlastem a drogama, aby jsme, taková je to umělecká otázka, že jo, aby jsme zahráli pár pecek, který rozejbou sál. Na to neumím odpovědět. To jsem si říkal, jak zní odpověď? Odpověď je na Miky Volkovi, že jo? Ten to zažil. Ano, nebo ve studiu 2, ale musíte si zaplatit lístek. No, ale není lacinej. No není, to není. Ale není zas tak drahej, jo? Na to, co uvidíte, bych řekl, že to je přiměřeně. No ale když už jsme u tohoto divadelka, tak vy tam máte víc věcí. Ještě tam máte krásnou hru Ledňáček. Ledňáček. I z toho máme tady ukázku, protože to není poprvé tady z inscenace. Včera se mnou zasnoubila a dneska přišla dolů, měla zařazenou zpátečku. Požádal tě o co? O ruku. Cože? V kondolenčním telegramu. No, tak tam, kdo byl pozornější, tak viděl, že používám takzvaný veselější a smutnější vlasy. Jo? By byl nějaký rozdíl v tom. No, totiž to moderní jsou... režie, no. No, moderní, takový pojetí. Ostatně to byly, byly billboardy,
který Studio 2 používá, ty byly vedle sebe. Já jsem si s Váně udělal dvě fotky, protože jsem to tušil, že oni ty fotky se dostanou vedle sebe, přesně tak se dostali vedle sebe. Mimochodem, billboardy jsou dobrý, když pojedete někdy jako z Nuslí na Fidlovačku, tak tam, než se podjede pod tou tratí, tak tam jsou 4 billboardy vedle sebe. Jo? A 2 získala Fidlovačka už dávno, ještě za Tomáše Töpfera, ale 2 si rychle koupil Studio 2 a Tomáš Töpfer z toho byl leta nervní, že ta tramvaj, jak musí přibrzdit pod tím, tak všichni ty lidi, kteří jeli na Fidlovačku, si museli prohlídnout billboardy Studia 2. Tomu se říká konkurence. No mimochodem v té hře je postava, nebo vy jste tam zvládnil, Sir Cecil? Sir Cecil, ano. To vymyslel kdo tak blbý jméno, to se nedá vyslovit. To vymyslel pan autor. To taky, taky Lála Dulava tam má takovou dlouhou scénu, kdy je těch sirů tam hodně. A několik sirů tam vystupuje a tak v tom zabloudil, že minule říkal, to byla úplná sírárna. No, když jsme u toho režírování, vy jste schopný hercům předehrávat jako každý dobrý režisér, ale i za ně případně zaskakovat? No, tak jako každý dobrý režisér se nesnažím hercům předehrávat, protože herci jsou samostatní jako bytosti, jo. Slyšel jsem o pár takových? No, tak já jsem je viděl a jsou. Viděl. Třeba Eliška Valcerová, která v tom hraje, tak to bych si nedovolil nic předehrávat. No, ale chtěl jsem říct, že umíte zaskočit za herce i za herečky. No. Ty především. No, umím zaskočit, ale já se těžce učím text, takže to je vždycky problematický, ale to já vím, o čem mluvíte, to je takový... Hrál jsem ženu, 2x jsem hrál ženu. Tu Věru Nerušilovou to chápu, to vám věřím. Ale Báru Polákovou? No, Báru Polákovou jsem zaskakoval, protože co se dá dělat? Tak, jistě. Tak je tam podoba... Bára Poláková, to budu hrát já, že jo? A to nebyla žádná příležitost... To jako na zkoušet, to byl pan Kaplan má třídu rád, tam ona byla za tu hlavní krasavici třídní a najednou Bára byla nemocná a Petr Svojtka, tehdejší šéf, říkal, musíš zaskočit, prostě divadlo je plný a já jsem vychovaný na to, musí se hrát však. A vyšel jsem z toho, že divadlo je věc dohody, však i tady to chápete, že vy jste v hledišti a my jsme na jevišti a že to jako není pravda, že jsme fakt jako herci, který to jako dělají. Tak jsem si řekl, tak když můžu dělat nějakého muže, tak můžu dělat i Polákovou. Dohodnul jsem se s těmi diváky, ukázal jsem jim fotku, aby si připomněli Báru Polákovou. Takhle vypadá Bára, takhle. Takhle vypadá Poláka, takhle vypadám já. Ještě máte příležitost odejít, jo? Dostanete zpátky peníze za tohle. Nikdo neodešel. Pak jsem si připnul takový dlouhý cop. A to bylo jenom proto, abychom se nepletli, kdo hraje ženy a kdo hraje muže, jo? A jinak jsem měl černý trikot. No a za 10 minut, když ty lidi zjistili, že si z toho jako nedělám srandu, že hrajou vážně osud té mladé dívky Báry Polákovy, tak se tomu jako přestali smát. No a pak už to vnímali úplně normálně a nakonec, když jsem se vdával, tak ty lidi, co jsem tam měl známý, říkali, oni ty lidi plakali úplně stejně, jako když se vdává Poláková. To je kouzlo divadla. Jasně, ještě tam hraje, no to nevadí. Ale tak to jsou krásné divadelní role, ale vy jste měli spoustu krásných, takových výrazných televizních a filmových paralelní světy. Tam jste hrál v Lékaře, Roaming, tam jste hrál policistu, Zemský raj, to na pohled, tam jste hrál příslušníka VB, Lidice, to byl Bachař, Nikdy nejsme sami Bachař, Nevinnost, policajt, Přijde to z Ježíšek, policajt, Láska soudruhu, pasový úředník. Anděl všedního dne, tam je změna, to byl policista a Šarlatán, drsný vyšetřovatel. Drsný vyšetřovatel. Teď jdou třeba Stíny v mlze. No. Tam jsem vrah. Změna. No? Změna. A tam máte vlastně zlé vlasy. Ano, tam mám ty hodně zlý vlasy. Jo? Jak úplně, úplně chodím a geluje se to dozadu a zlý vlasy. Jo? Mám taky řasy, zlý řasy. Jo, ne, teď mám taky řasy, ale teď mám hodný řasy. Jo? A jak vypadají zlý vlasy? No, to já to udělám, pak už nebudu... No, zlý vlasy jsou prostě úplně utažený vlasy, že? Prostě úplně jiný člověk. A takhle Míra. Jo. Prostě český Anthony Hopkins. No, tak to oni po mně právě chtěli, abych byl Hopkins. Tak já jsem říkal, jak budu Hopkins... Zlými vlasy. Udělám si ty zlý vlasy, to je základní trik, že jo? Akorát to se točilo v Ostravě, takže jsem Anthony Hopkins ostravské televize. No.
ale ty řasy tam mám, to si všimněte, ty tam mám černý a dneska je mám tmavě hnědý, jo? Protože já jsem musel přísahat paní Kurelový, to byla maskérka v disku, když já jsem chodil do školy, říkala, Mirečku, ty máš krásný řasy, krásný, ale úplně světlý. Slib mi, že když budeš filmovat, tak si vždycky uděláš řasy. Paní Kurelová už dávno nežije, ale já držím své slovo a ona říkala, podívej se, Luděk Munzar seděl tady na tom křesle v disku, taky, že? Luděk Munzar, úplně bílý, on měl ty bílý jako řasy, říkala, dělal si řasy, řekla jsem mu to a dneska v Národním divadle. Nikdy jsem, teda na škole jsem hrál v Národním divadle, ale nepostoji. Ale řasy, řasy, jo. Řasy si to dělám pořád. To Národní divadlo. A vy s těmi vlasy máte obecně problém. Já vím, že když jste točil seriál Iveta, tak tam vám zmodrali vlasy. No, zmodrali. Tam jsem měl mít jako černý vlasy, protože jsem tam hrál sebe jako mladého, no tak... To znamená, že hrajete rychlejc, trošku vejš mluvíte, rychlejc se pohybujete a máte černý vlasy. Jo? No. A pak jsem přišel, pak mi to umyli, jenomže jak mi to každý den dělali nějakým sprejem a to, tak ty vlasy dostali takový modrej jako nádech, jako takový, tak, až jsem se blížil k těm důchodkyním, co byli buď fialový nebo modrý, ale do dneška to frčí. Jo? A pak jsem přišel na něco jiného, na seriál, a oni se pojeli do kamer a teď ty kamery, jak oni jsou HD, nebo no. Prostě něco. No HD, no. No něco se jim stalo prostě, tak oni to vidějí nějak citlivěc, nebo co. A my se na to podělali, říká, vy máte modrý vlasy. Říká, jo. Tak se sešli všichni, koukali, má modrý vlasy. Jo. A tak co teď? Říkám, tak modrý, tak mu udělejte aspoň hnědý. Protože jak to zakryj, tak mě nastříkali hnědým. Takže já v jednom záběru, z jednoho úhlu, co se točilo minule, mám ty svý prošedlý vlasy a v jiném pohledu mám hnědý. Jo? Ale lepší než modrý. Jasně, měníte se tam, měníte. Já tady mám vlastně ještě fotku z jedné role, tam máte taky krásné vlasy, takové... No to jsou moje vlasy, to jsou právě moje rozdováděné vlasy, které... Rozdováděné. Který málo kdy právě uplatním, a tentokrát tohle. To je totiž Petr Pithart, ano. To je z českého století. A já myslím, že jsem na ty vlasy byl jako nakástován. Jo. Vy jste dostal Pitharta kvůli vlasům? Já si myslím, že jo. No. A mimochodem, byste se prý potkali v tramvaji? No, v metru. V metru, pardon. Já jsem jel, neměl jsem už ty fousy, ty byly nalepený, že jo. A jel jsem z televize, to se točilo v český, že jo. A jel jsem z televize, jel jsem metrem a sedl jsem si. A proti mně seděl Petr Pithart. Prostě. A teď měl pocit, že on vidí zrcadlo naproti sebe? No ne, tak já jsem tak neměl ty fousy, jak já jsem... A on se tak díval jinam, pač lidi na něj furt čumějí, oni ho znají z televize prostě. A, to je strašný. A měl jsem hroznou touhu mu říct, pane Pithart, já jsem byl před chvílí vy. Jo. A pak jsem si řekl, to nebude tohle. Ale já jsem si něco připravil, jo? Jo. Jo? Pozor. Já jsem režíroval, to se mi stalo právě párkrát, že jsem režíroval nebo jsem učil na DAMU a teď ty lidi přestali mě tak jako sledovat a čuměli na mě nějakým jiným způsobem. Jo. A já jsem zjistil, že to se děje v případě, kdy mám takový svoje oblíbený tričko a to jsem si vzal jako... A já se bál, kdo tam bude. O tom Pithartově, no. Jestli nebude v jiných politicích. Je to Bud Spencer, který takhle jako vypadá dobře, ale ve chvíli, kdy já se začnu různě krčit. Vy mu dáváte. Jo, takže... Ono to jde i s tím jako pracovat, jo. Jo, jo, jo. Animuju, jo. Bud Spencer je můj oblíbený umělec, teda. Chápu, a krásné triko, musím říct. No, ale to je obsazený už. No tak najdou se, co jsem přinesl dárek. No ale když jsme u těch velkých rolí, my nemůžeme opominout Korejse, kterýho vy jste si vytvořil. To byla vlastně role, kterou vy jste stvořil. To no. Měla být malinká role. No, neměla být malinká, menší. Ale měla to být taková slušná střední role, která časem měla zřejmě i vymizet. No. A vy ona místo toho opak. Vyrostla. Jo. Ale to já jsem nevěděl, že má vymizet. Já jsem prostě přišel. S jablíčkem? To tam bylo napsané, to první jablíčko, to jsem jako voloupal.
A on štáb to miloval, že jak se to točí vždycky, tak já jsem, protože já nejím jabka skoro, mě po nich není dobře. Chápu. A takže to záběr, kdo to viděl, jak já tam hloupu jabko, vytvořil jsem tu spirálu, v tom jsem se jako velice zdokonalil, během toho se, pak jsem ho nakrájil na čtvrtky. A znáte to, třeba doma si jabko nedáte, jo, ale když vám ho někdo nakrájí, voloupaný na ty měsíčky, tak si ho vždycky dáte. Jo? A ten štáb už se těšil, dokonce mě ukecávali, ať dám jablíčko do té scény. Protože jak se to jelo třeba osmkrát, tak postupně se dostalo na všechny. Chápu. No, ale prý se někde jsem četl 12 kilo jablek nakrájel. No to jsem to tak nějak to chtěli, tak já jsem to tak odhad. No protože když to vemete, že třeba teda osmkrát jedete tu scénu, no tak to je 8 jablek. No 8 jablek. To jenom za tu jednu sérii jsem udělal 12 kilo, si myslím. No, to... Jo, to je radost s vámi točit, to je jasný. Ale vy se jak vůbec takhle upravujete ty role? Dokonce si k ním vymýšlel ty krásné legendy? Vy přesně víte, kde Korejs žil, kde bral ty jablíčka? No jasně, tak on žil v Berouně. To já vím, a tam měl takovou jako z břizolitu, to měl nahozený jakový 70-kový domek s manželkou a měl takových asi 4 jabloně na takový malý zahrádce. Oblíkal se, on chodil v obleku, ale jinak se oblíkal tam v místní kvalitní vietnamské prodejně na náměstí. Tam mu manželka vybírala vždycky ty nejlepší kousky. Takže já jsem si k němu dělal takovouhle legendu, ale to se tak někdy u herců dělá, že podle metody Stanislavského si napíšete velký background, prostě celý životopis té postavy, ale to pak se tam jako projeví, neprojeví. Ale já to dělám hlavně proto, že to je strašně zábavný si vymýšlet toho člověka, který opak zahrajete. Mm-hmm. Jste někdy chtěl hrát? Zkoušel jste to? Ježišmarja. No ne, ale počkejte, ale jak to brali policisti, tak jako občas třeba vás někdo zastaví? Nebo... No tuhle jsem byl na besedě, protože já chodím na besedy, tady tohle to je talk show. Jo? Což je to tež jako beseda. No, ale právě já zahajuju právě většinou tím, že říká, oni mě tady pozvali do talk show, ale já jsem přišel na besedu a zajímavý, že jsme se tu sešli. Ano. Jo? Tak já chodím na besedy, no a já jsem dostal těch jablek asi 30. Jo? Takže policisti to berou tak, že mě mají rádi. A dokonce si mě tam prověřili a dali mi nůž a žádali, abych předvedl, že to tu spirálu, že, která se vám nesmí přetrhnout v tom záběru. Tedy se vám přetrhne, tak je to zkažený, musíte znova. Že? A to si nikdo nepřeje, aby se to jelo znova. Takže já jsem tam musel opravdu krájet a povedla se mi ta spirála. Už jsem dlouho nedělal Korejse, ale zůstalo to. Jo, ten cit tam je všech rukou, to se může vždycky hodit. No a když vás zastaví, neříkají, a pane kolego, pokračujte? No, pokračujte, oni neříkají, oni třeba říkají, ona je tam. My jsme na kameře, my vám to nemůžeme odpustit, ale dáme vám nějaký minimum. Ale jednou jeden policista mě zastavil, a to já jsem měl, to už je díl, a měl jsem propadlou technickou na skútru. Nevšim jsem si toho, znáte to, prostě. Jezdíte, dokud vám neřeknou, že máte propadlý. Už je to propadlý, no. A on, to jsem nezjistil vůbec, co to bylo, protože on se mě podíval a říká, já tě znám. Jo? A jsem říkal, no, jo. A říká, z kterého seš v oddělení? A já jsem říkal, z prvního. A on říkal, jasný, hele, máš propadlou technickou, doporučuji ti jet na Míčanka, tam ti to udělají nejrychlejc. A rozešli jsme se, takže já nevím, jestli jsi ze mě dělal srandu. A nebo jsi skutečně mohl myslet, jak ty lidi, jak ty diváci si už pak myslej, jak srostete s tou roli, že jo, pan Chudík neustále musel radit operovat lidem, jak jim operovat koleno, ačkoliv. No, tak... Navíc, a nebo to byl opravdu takovej bytelný recesista, že si mě úplně dal. Jo, jsou bezvadný, jsou tam výborný chlapi. Mimochodem, vy jste někde říkal, že pokračování tohoto seriálu asi nebude, ale že jste doporučil scenáristům, že Korejs má skvělého bratra. No, to já se snažím takhle
že má perfektního bratra, který by mohl po něm nastoupit, který vypadá úplně stejně jako on, takže by to nic nestálo. A teďka, jak jsou ty stíny v mlze, to je taková moje technologie, tak, že by, Korejs, že by udělal se ten odbočený seriál. Jo. Že by prostě buď Korejs, anebo bratr, kdyby měli zájem tohle. A tam zase mě ale zabijou na konci v tom. A to říkám, to už to lidi znají, už to jednou běželo, ty stíny v mlze. Nakonec mě dostanou, zastřelej mě, ale já jsem navrhoval, že ten zastřelený má bratra. Dvojče, a to je Albín. Abych zvýšil tu, jako tohle. Pak jsem se ale uvědomil, že ten Albín bude problém, protože hraju v mnoha divadlech a jako s tou albínskou hlavou by to bylo blbý, takže bych se musel furt barvit a odbarvovat, tak jsem od projektu odstoupil. Takže všechny vaše postavy mají bratry. Dvojčata, bratry, identická, no, která... Který mají sestru třeba, jmenuje se Poláková. Tak. Tady je hezky, jak furt vymýšlíte tu novou práci. A vy jste prý zvyklí od malička pracovat, od dětství. Prý jste měl krásné pracovní dětství. No, tak můj tatínek byl teda lékař, ale byl taky hodně šikovný. Měli jsme chalupu a pak jsme stavili dům v Dejvicích. Takže já jsem vždycky, já jsem ten kluk takovej, dneska to třeba není jistý, že jo, se tím tak zabývají, ale já jsem v tomhle tom. V tomhle tom opravdu ten kluk, že já jsem přišel k tomu a vybral jsem si ten bagr, prostě, jo. Prostě ta... Jste měl takhle jasno? Takhle jasno. No. Jasno. Se... Když jsme mývali. Jasno v bagru. Bagr. No, bagr. Bagr. Já proti tomu nic jako nemám, ale hned mě to prostě baví. Já jsem taky šikovnej. Jo? Která kamera to bere? Chcete ukázat pracovité ruce? Já jsem šikovnej. Počkejte, to je pravda, to mi říkal někdo, že krásnou kadibudku, ale luxusní, protože jste postavil. No to jsem ale postavil. Epesník. Epesní dokonce kadibud. Ano. Se srdíčkem? No taky, no. Taky. No, všecko jsem tam. Na to byl ten covid dobrý. Já jinak jako nemám moc času, ale to jsem... Jo, covid byl trochu na... Dcera Eliška měla mít svatbu, čekalo se, až covid umožní se sejít na té louce, že jo? A já, aby na té louce bylo zařízení, tak jsem vytvořil právě takovou epesní, svatební kadibudku. Prostě, ta tam jako stojí. Svatební dar? No ne, no tak jako, aby to proběhlo bez problémů. Jo. A svatba teda proběhla dobrý, jo? Krásný. Máme vnuka Vendelína. Jo. Je strašně vtipnej. Tuhle třeba mu druhá babička říkala, ona učila bižuli. Biologii, jo, a ukazovala mu, podívej se, Vendelíne, to je hrdlička, hrdlička má takhle na krku ta peříčka do tvaru srdíčka, vidíš, Vendelíne, a za chvíli si ho prověřovala, jestli to jako pochopil, a říká, vidíš, Vendelíne, to je hrdlička, co má na krku, a Vendelín říká, hlavu. Chytrý dítě. No. Jako biologicky správně, myslím. No. Biologicky i logicky. Jasně. Správně. A to je taková ta dcera, která se rozhodla, že si vezme ty dvě příjmení? Že bude mít... Ne, ona má jenom jedno. Nemu Bašusová. Jedno. Jo, ale chtěla být Eliška Bašus-Hanušová. Vy jste říkal, že se tím pádem nevdá. Ne, že já tam nepůjdu. No. Ale hlavně jsem si žádal, aby se přechýlila, aby byla Bašusová. Protože já mám, mně to připadá, že ta čeština má tak krásný, jako tu schopnost toho ženského prostě rodu, že Bašusová, angličtina je prostě něco jiného a mně se to líbí. A že se ženy k tomu ženství jako hlásej i tímhle způsobem, i přijde jako plus. Tak já jsem za to bojoval ve své vlastní rodině a jmenuje se Bašusová. Vybojoval jste to. No, a myslím, že se ráda jmenuje. Jo, ne, to je krásný. A když teda už řešíme vaši rodinu, vy jste se svojí paní Chotí taky založil pohyblové divadlo Veselé skoky. No, ještě s Martinem Packem, to byl kolega choreograf. On je vlastně zakladatel s mojí ženou. Oni jsou oba choreografové. Ano, a tím taky prošla řada lidí. Tady kdysi byla Eva... Lidí i herců. I herců, i lidí. Tady kdysi vzpomínala...
Nebyla tady jedna taková herečka Eva Lembergerová, která říkala, že jste měli takový úderný pokřik v tom ve Veselý skoci. No, a já už jsem ho zapomněl. No a to já jsem ho taky zapomněl. A ona ho tady řekla, jo? Jo, ale já jsem to zapomněl. Tak pak ji můžem zavolat. A to vy si určitě budete pamatovat, ne? No, ale já jsem v tom nehrál, já jsem to jenom režíroval. Takže, a režisér nezná? Režisér se toho nikdy neúčastnil, to dělali jenom herci. Dobře, tak to asi říkáte. To ze mě nedostanete, prostě. Chápu. Asi ať jsme... Já tady mám manželku, já prostě... Nechci... A ta to neví? Ta to právě ví. Já nechci mít žádný nepříjemnosti. Je, teď si vybavu, on to nebyl úplně slušný. Manželka? Bylo to fakt slušný, jako. Zas najděte si to na internetu, je to fakt slušný. Takhle, kdybych se v tom vyškrtala z prostá slova, tak tam zbyde jedna předložka. Do. Nasvěcují vám ženu? Aha, nasvěcují mi ženu. Žena je ve druhé řadě. Že to nemám říkat, víte, ano. Říká ano. Ne. Když dělá moje žena takhle, tak dobře víte, že ne. Že ne. Ale tomu, pojďme od tohoto dál. Ale já jsem taky slyšel, že vy jste velký chovatel domácích zvířátek. No zvířátek, všechno možné máte. No všechno máme. Máme mnoho zvířat. Máme králíka, že do toho si pořídila Jindřiška. To tamhle taky sedí. Ano. Jo, králík, který kouše, měl být mazlivý, kouše, měl být malinkatej, vyrost, měl žít 4 roky, už je mu asi 18. Kdo se o něj stará, rodiče, jo? Želva, nádherná, nalezenec, jo? A žije 90 let třeba. Přinesla Eliška, kdo se o něj stará? Já. Papoušek Žako, ten je můj teda. Ten je invalidní. Má takové... To je ta samička Karel? To je samička Karel, no. Ten má tu nohu. Dostal jsem ho k 50. Čili, když bude zdrav, moje dcery i Vendelín můžou pokračovat. Ten taky může žít třeba 90 let. Pak máme psa, to je nalezenec taky. Pak máme 2 kocoury, to jsou nalezenci. Jeden má 3 nohy. Ještě máme něco... No plný ruce práce. A psa chodíte venčit vy? Střídáme se. Střídáte se. No. Střídáme se. Teď chodí žena, musím říct. To já se pokouším naučit text do divadla. A to nejsem schopen učit se text a venčit psa. To chápu. To mě říkalo pár vašich kolegů, že když tohle zkouší, tak vždycky zapomenou pytlíky. No pytlíky, zapomenete psa, nebo... To jde. O, jako ztratíte, ale... Ale tobě se to stalo, Jano, a ty ses nic neučila. Ty jste zapomněla psa? To jsme šli spolu a nějak jsme se dohadovali, a nehádali úplně, ale dohadovali. Říkali jsme, půjdeme to vyřešit ven, na procházce vezmeme psa. A když jsme zabočili za rok, tak jsme zjistili, že se pořád hádáme, ale nemáme toho psa. Aha, takže my jsme si povídali... Takže jsme vyvenčili nic a museli jsme se vracet pro psa, ano. Zapomněli jsme celýho psa. Ale prostě, když se učíte, já jsem typický muž, jo? Já to... Jo? Ano, já, že jo, Jano. Dělá takhle. Ne, nedělá takhle. Já jsem dobře viděl, byla osvětlena. Já tomu věřím, já jsem takový, muži umí dělat jenom jednu věc. Jenom jednu věc prostě, jo? Třeba když šroubujou, tak prostě jenom šroubujou a už neslyšej, že na ně někdo mluví. A já když se učím text, tak nemůžu současně kontrolovat psa, co dělá. Tak proto nemůžu venčit psa a proto mám manželku. Ne, to je jenom jeden jako z mnoha důvodů, jo? Jeden z těch méně důležitých je, že já se potřebuji učit, tak Jana vezme psa a zase jindy vezmu psa já, no. A co se učíte? No já jsem herec.
A režisér a tanečník. Ale jestli si vzpomenete, co se teď učíte? Teďka se učím do divadla Rokoko. Hlavní roli takový herec v německý komedii, která se jmenuje Soused. A to je takovej estébák, teda štázista. On tam byl na štázi. Ano. A zasmějte se, nebojte se. A on tak jako pokračuje v té činnosti, když ta štázi už není. Jo? No jistě, tak co se v mládí naučí. No, ale je to hodně, hodně textu, takže... Bude ztracených psů. No, to právě tolik psů nemáme, no. Ale já jedu v metru, učím se. Když jedu na motorce, musím dávat pozor, protože vědomně si ten text neopakovat, protože já jsem typický muž. A já, když si opakuju text, tak nemůžu řídit. Že? Takže musím opatrně. Jasně. No a pořád se to snažím naučit. No. Kdy to skončí? Kdy bude premiéra? To skončí asi 16. března, nebo tak v divadle Rokoko to skončí, doufám tím, že to řeknu všechno. To je fakt hodně toho. A jsou tam čísla a jména, což je pro mě úplná... Ne, to je pro vůbec pro muže, to je strašný. To už je, to jsou tři věci. Text, jména a čísla. No a poznat lidi třeba, jo? Já nepoznávám lidi. Pro mě, já mám nějakou... Je vaše žena tam? A ta vedle vypadá úplně jak vaše dcera. To je moje dcera. Takže nejste na tom tak špatně. A vy nemáte problém poznávat lidi třeba? Tak když přijdu domů, tak se většinou trefím, ale... No já doma taky se trefím, ale prostě nerozeznávám dost dobře lidi, jako třeba tuhle jsem stál na refíže, zkoušel jsem rozeznat ne lidi, cvičně auta, ale prostě, když to auto má takovej přibližně podobný tvar, tak je stejný. Prostě. Jo? Já je rozeznávám na červený, modrý, žlutý auta. A když chci opravdu to rozlišit, já myslím, že to je nějaký jako můj osobní handicap. Vůbec divím, že jsi mě vzala s tím letím. To nevěděla. Já prostě musím se podívat třeba na to světlo zadní, pak jdu k tomu druhému autu, podívám se na to světlo, pak musím jít zpátky, pak jsem zapomněl to první světlo. A pak dojdu k závěru, že to je asi fakt jiný. A jak to děláte u lidí? No... Stejně. Pokud možno jdu rychle, abych nemusel řešit, koho jsem potkal. Jako mám takovou skupinu těch nejbližších, který jako opravdu znám a poznávám je. Jo? A pak ale to máte všichni asi, že pak ta skupina takových, který znáte, ale nepoznáváte je. Jo? A na ulici, když jako pro herce se na mě obrací, někdy mi oslovují lidi a třeba mi tykají rovnou, jo? Jo? Čili z toho bych usoudil, že se nějak známe. Ale my se třeba neznáme, no, anebo jsme se viděli na nějakém natáčení, já si prostě to nepamatuju. Takže jak já jsem jako, doufám, slušný člověk, tak já třeba, když přijdu na natáčení, tak se zpravidla znovu představuju. Ano. Všem, tam je hodně lidí, všem. A oni říkají, když jsme spolu minulý týden točili, jo? A já říkám, no promiň, já jsem měl něco včera, jsem tě zapomněl, ale jo, jo, jo. A takhle si žijete? Takhle si žiju, takže to učení je pro mě taky trochu těžké. Ale pak to tam vryju do té hlavy a zase to tam je dlouho, dlouho jak v gramodesce. Tak já vám popřeju, ať se ta premiéra hry Soused podaří. Miroslav Hanuš. Abbas Benko.